Rajnochovickým přístavem zněly zpěvy svatého týdne pátera Josefa Olejníka. Hudební soustředění ke 110. výročí jeho narození pořádala Muzika Sakra a arcibiskupství olomoucké. Nácvik zpěvů doprovázelo uvedení do liturgie těchto dnů. Na této akci mě to velmi bavilo. Poznal jsem tu skvělé lidi a očekával jsem, že se tu naučím pracovat se svým hlasem, což se mi také potvrdilo. Naučil jsem se tu nové techniky, jak správně zpívat. Poznal jsem tu skvělé lidi, mají tu skvělý tým. Zpívali jsme tu pěkné žalmy z velikonoční doby. A určitě se sem moc rád vrátím, protože tady v Rajnochovicích Centrum pro mládež je opravdu skvělé místo. O této akci jsem se dozvěděla od mé paní čitelky Varhan, která mi doporučila, že by mě to mohlo nějak posunout dál ve zpěvu i právě v hraní při Velikonocích, což se stalo, a taky mi to posunulo i v tom, že jsem našla tady k přátelství. I když jsem z jiné diecéze od Frýdku Místku, tak jsem tady poznala mnoho nových lidí, kteří jsou zapálení pro stejné věci, a bylo to inspirující a naplňující.